vlastně předávají diplomy a medaile borců, kteří si to zaslouží. Média jsou toho, takže výsledky na to. A poprosím o fotografie a videa vítězů. A můžeme vyhlašovat další kolo a tím je soutěž únikové dorostenky minus 61 kg. Na třetím místě se umístila z SK Karate Český Krumlov Ema Kutláková. Které jsi ty? A druhé třetí místo v té samé kategorii z SK Karate Český Krumlov získala Věra Vachtová. Na druhém místě se v soutěži komité dorostenky minus 61 kg umístila Klaudia Kašík z SK Karate Český Krumlov. A na první místě se umístila z Karate klubu Jesení Viktorie Sekaninová.